Tak jo. Ahoj, vítám vás u nového videa. Pořídili jsme si držák kol za auto od téhle firmy. A teďka to jdu rozbalit a poprvé vyzkoušet. Hlavně jsme chtěli držák kol pro 4 kola. Takže by to mělo unést aspoň už konečně něco. A mělo by to být takový modernější. Tak. Jak se tam dostat? Krása. Ale je to těžký jako prase. Hlavně doufám, že nevyhodím nic, co by jsem potřeboval. Tohle faktura, to bude potřeba potom. Tohle, jo, to je něco těžkého. Jo, výhoda u téhle firmy, rovnou vám udělají plastovou SPZ-ku, takže to je super, protože u mě musím přihazovat z auta potom na ten držák kol. Tak, a to už asi bude ono. Ty vogo. Ježiši. Tak, plasty pryč, SPZ-ku dovnitř a dívám se, že už mám vzhůru nohama. Takže. Tak. Ať to nikde nelítá kvůli větru. A hlavně ty polystyreny. Tohle je prodloužení na to, aby ty kola měly delší rozsah a aby vám z toho nevypadly, tak jsme si radši objednali pro 2 dospělé kola ještě tady ty nástavce. Jo. Myslím si, že poprvé dokonce tady budu zkoušet kulu na autě. No, nasadit to tam jde dobře, ale sundat to jde blbě. Už. Takže proč jsme si objednali tady tenhle ten? Je to o Peruzo s 2 Z. A je to z toho důvodu, protože to takhle, jak máte, tak to tahle můžu vzít, dát to semka do auta, zavřít to, aniž by jsem si to musel uzamykat na kuli. Což jsem viděl jako hlavní výhodu, když jedete někam pryč, máte kola daný prostě na autě, kola si vezmete, jedete někam na projížďku a ten držák, kdybyste zůstali na autě, tak někdo vám to může takzvaně odčhorovat, ukrást. Aby mě to neukradli, tak jsem si říkal, že to bude super, že to hledám do auta a budu mít klid. Měl by tady být rychlej nějaký systém. Aha, tak to je super, to jsem nevěděl. Takže tady je klíček a díky tomu klíčku je to vlastně uzamykatelná taková páka. Takže bez toho, aniž byste klíček odemkli, tak vám to nejde zvednout. Takže tím pádem, to, co jsem říkal před chvilkou, že by vám to někdo mohl ukrást, tak se hnedka teďka vyrušuje. Ale i tak jsem rád, že se to dá dát do auta. Takže pootočím klíček, zvednu páku. Já to vezmu. A jestli se trefím, tak by to mělo být jenom takhle. Chytnu si to asi nohama. A teďka tu páku zatlačím dolů.
Ty vole. No a je potřeba vynaložit teda brutální sílu. A je to hotový. A tady by se to mělo jenom nějakým způsobem otevřít. Jo. Jasně. Zacvaknout. Super. Super. Tady by se to mělo povolit tady ty dva nesmysly. Jo, ten klíček se dá samozřejmě odsaď teďka vzít a vytáhnout pryč, takže tím pádem teďka už vám to nikdo neukradne. Takže to je to, co jsem si myslel, že by nám mohli ukrást. Tak neukradnou. Tohle se bude muset asi povolit hodně. Opravdu to zkouším poprvé, jo. Ještě. Už to budu mít pomalu celý vyšroubovaný. Jo, půjde to. Jasně. Zacvaknu. Zacvaknu. Takže tahle by to bylo. Tady mám zástrčku nůž na tak. Tak. Tu je skapásku pryč. Tohle si tady přepojím jinak. Na to, aby mě to hezky tady drželo po stranách. Zástrčka normálně. Doufám, že mě bude sedět. Ty kráso, nebude sedět. Jak to? Tady úplně jiná ta redukce. Aha. Ještě, že to zkouším, protože tady je nějaká nová. Já mám nějakou starou. Takže tahle mě nesedí. Takže to možná bude tady v tomhle tom nějaký další příslušenství. Hele, tady je zámek na kola. Super. Všelijaký možný další nástavce. Nějaký asi prodlužovací nástavce, kolečka, držáky, nějaký tyčky. No, tak tady tohle ještě budu muset hezky smontovat. A teďka se mě jedná o to, aby se mohl zapojit zástrčku. Hele, manuál. No tak to je skvělý teda. Ježiši Kriste, tady toho je. Tak ještě, že jsem se do toho pustil teďka, než jsme někam vyrazili. Protože hlavní bude problém s tou zástrčkou. Ach jo, haleluja. A budu asi potřebovat nějakou redukci. To si vyfotím rovnou na telefon. A budu zhánět redukci.
A předělávat se mě to fakt chtít nebude. Napadlo mě, že bych z toho rozšrouboval a předělal, ale fakt se mi to chtít dělat nebude. To radši zeženu nějakou redukci na to, aby vlastně to tam mohlo být. A bylo by to potom v pohodě. Takže jo. Tohle to zatím dám pryč. Tady je to udělané jednoduše. Tady se to takhle vezme. Povolí se přasky. Vytáhne se jedna strana. Tady to mají do kříže. Vytáhneme druhou stranu. Odblokujeme jednu stranu, druhou stranu. Zase do kříže jedna strana. Druhá strana, jedna, dvě. No pojď povol. Jako dobrý, že to tam drží fest. A když to potřebujete vytáhnout, tak je dobrý, aby to šlo. Tak. A poslední. Super. Super. Jedna, druhá. SPZ by nám nikam neutekla. Doufám, že to napsali dobře. Jo. SPZ nám napsali dobře. Držáky. Aha. Tak ještě budu muset šroubovat. Dobře. Matičky. Tohle. A nějaký šroubky? To asi bude ono. 1, 2, 3, 4. Já jdu pro kufr. Tak. Výhoda tady té plastové SPZky.
Výhoda té plastové spezetky je opravdu jako prostě, že tam můžete nasunout a je vám to šumák. Nicméně i tak si to tady stáhnu asi eskapáskou z vrchu dolů, že to provlíknu, ať to tam drží pořádně a to tam už můžu vlastně nechat. Tak. Výhoda tady tohoto je to, že vlastně by se měl na tohle zašlápnout a může se vám to sklopit. Takže to je super. To jenom vezmu, zacvaknu a drží. Tak. Teďka budu muset smontovat ten zbytek. To znamená, tady jsou nějaký ty nástavce. Se dívám, že se dá semka, takhle. A tím pádem je to prodloužený, že tím pádem máme 3 nástavce. Což je taky super. Já jsem myslel, že tam nebude ani jeden. Naštěstí to tam je. Tak, to jsou gumové držáky. To by mělo krásně padnout semka. To sedí. Takže to se nám dá krásně namačkat, takže to je super. Čekal jsem, že to bude teda skládání daleko jednodušší a daleko lehčí. Tak, tady jsou 2 pevný, takže tady ty klapačky, 1, 2, 3, 4, 5, proč 5? 6. chybí. Ty kráso, vidí další manuál. Ale to je v hatla matla patlanině, takže tomu se nevyznám. No dobře. Takže budu po dlouhé době skládat něco podle návodu. Skvělý. A jdeme znovu. Takže tohle. Už by to mělo být rychlejší. Tohle. Přece nejsou zase takový blb. A je to opravdu na závit, jo? Takže to musíte našroubovat. Tohle, teďka trubku dám sem, teďka dám cvakátko, nebo jak tomu mám říct, to dám sem, na to patří už tohle
A zase se to tam dovnitř bacha, je to teďka napružený. Matičku, to jenom pustím z vrchu dolů. A jenom prostě šroubuju, ona se chytne, takže tím pádem je to v klidu. Bacha, jestli to co povolíte celý pryč, tak ta matička vám samozřejmě z toho vypadne. Jo. Takže. A je to. Tak. A tohle jsou držáky kol mezi jedním kolem, druhým kolem. A tahle se to furt postupuje. Jedno kolo, druhý kolo a tak dále, tak dále. Takže jedno, druhý, třetí, čtvrtý. No to snad ne, že to budu muset celý rozšroubovat a dělat znovu. A já to tam narvu. Tak je to dobrý. Tak, to je přesně ono, co chci. Takže jeden, druhý, třetí, jeden, opravdu to skládám poprvé, jo, což je asi vidět. Ale zase na druhou stranu snad to někomu pomůže. Aha, tak tady ten ne. Protože sám jsem viděl návody a říkám, tak to je super, to je jednoduchý. To se jenom tam nacvakne, všechno je připravený. Nacvakneme a jedeme. No, tak kdyby jsem to dneska nerozdělal, nepodíval se na to, chtěli jsme někam odjet, tak vím, že by Terka byla hodně naštvaná. Protože nakonec by jsem byl zase ten píp, protože by nefungovala zástrčka na 220 nebo i na světla. Dokonce nám k tomu dali krásný zámek na kola, což se cení. Protože tu jsem zmačkal kvůli tomu, aby mě neodletěla. Kompletně tady tenhle držák stál, včetně těch dvou dalších, co jsou v plastu. Takže vlastně na to, abyste prodloužili 3 kola, tak to stálo celkem 9017 korun. Je to na autio.cz a nosič kol se jmenuje Peruzo. Peruzo Pure Instinct 4. Dávám bokem. Už tohle. Takže tohle sklopím a má představa, jak bych si to chtěl představit. Kdyby jsem nevěděl, že se to dá zamčít, protože na žádným YouTube kanále to nevidíte, že se to dá zamčít, tak já jsem si myslel, že se to zamčít nedá. Takže vlastně já si to něco chytnu. No jo, že teďka potřebuju ten klíček, který to byl. Takže já to vezmu, otočím, páku nadzvedávám a teďka si to musím přidržet. Chytnu tady něco, oddělám a má představa byla ta, že já to vezmu a je tam. Super. A hotovo. Takže opravdu vleze se do kufru. Je to sice těžší. Má to nějaký mouchy. Špatně se tam dává klíček. Potřebujete redukci na starou zásuvku, pokud máte starou zásuvku. Je to sklopný, že můžete otevřít zadní kufr. Takže proto se to kupovalo. A přeju hodně na těch kilometrů. Čau.